ligy, dneska jsem tu společně, nejsem tu sám, ale jsem tu, říkej, Fervim, nevím, jak to říct, to je jedno. No a co budem teda hrát? To je rád Clash Royale. Já otevřu jednu bednu zatím. Já mám tady giant chestu. Počí, kolik mám subscribe, koukni se prosím tě. Čau, Uma, 1, 2, 3, čau, 3, 3, 3, ninja. Koukni se, kolik... Jo, a kolik mám kolik mám subscribe? Vlaska Marcinová, zdrom tě, čau, čau. Ach, ale jak to, že... Jak to, že co? Jak to, že nejsem mod? Nevím. Hej, to, já otevřu první tady v tu silver chestu. Kolik? Jo, 640. Jo, tak až do 650, tak otevřu giant chestu. Nebo ji otevřu teď. Ji otevřu už teď. Co? Jo, jestli chceš. Jestli chceš. Ty jsi mě dodal a nejdu. Nejo. Co? Kolik je tu lidí? Fervy to 5. Dejte odběr a zvonečku. Jo, YouTube to ze dva lidi. Nerf, mám přijít do tvého klanu. Jo, hej, pojď do našeho klanu taky. Fervy. Napiš tam nerf, nerf, otevíračka. A tam ti to najde, tam je taková česká, pak klikneš na ten kanál. Proč u mě u minulého streamu bloknu? Kiko, Games, Balas, čau, Trent, nesmím to, že jo? Už? Space Clan, čau čau. Můžeš jít do našeho klanu, Nerf Nerf Clan. Hej, pojď do toho klanu, urobíš mi podporu. Teď nejsou podpory. Rip můj mod, měl jsem ho před týdnem a najednou. Araby, co zeská, čau čau, zdravím k nastavení. Kolik je tu lidí už? Aspoň 8? Jo. Hej, umíš dávat odkazy? No, neumíš? No, to je jedno. Ale... Co? Ale jak to mají vědět, jak se to jmenuješ? Co? Proč si mě blokuje? Nevím, proč jsi tam psal sub za sub, tak. No počkej, co jsi říkal? Kolik je tu už lidí, nevíš? Tak čau, čau. Dáš moda? Nedám ti moda. No a?
Jo, kam a večer budu otevírat Legendary Česku. Když dáte, kolik by mohli nerf klan s takým princem. Tam je princ. Co se nerfe a nežebrejte. Jo, to jsi ty. Dobrý. Já se jmenuji, počkej, já teď nevím. Myslím, že jo, tady Olive. Tak jo, budem pařit. Proč? Maty bezdíček, čočou. Tak se přejmenuj, to jde. Kámo, večer budu otevírat Legendary Česku. Hej, kámo, večer budu otevírat Legendary Česku. Za kolik subu? Čau, dej už battle, please. Za kolik subu mám otevřít Legendary Česku? Mám ji na druhém určitě. Za 600, kolik mám 640, tak za 680 ji otevřu. Hej, potom budem točit večer, já půjdu třeba tak za 50 minut a potom budem točit, jestli chceš. Třeba, já nevím, kolik, já nevím, třeba v 5. Epic Česka není moc dobrá. Ale jak se jmenuje tvůj klan? Nerf klan, jestli chceš, můžeš se přidat. No. On to tam napsal. Neseká se to? Soft.cz, seš tu. Hej, pojď hrát za ten účast Soft.cz. Kolik tam máš legend? Legend, kolik máš na Soft.cz? Kamo, tak si pojď zahrát, prosím. Když máš tak hodně legend. Na Soft, pojď, já ti dám ten. Ne, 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 ne. Takhle, na, máš to tam. Za softa běž. No, teď jo. Proč? Ale tady to budeme jenom prohrávat, protože máš úplně strašné karty, ale fakt. A já jsem tady to osmá, ty jsi první. Proč to hodil? Že? To nejde vyhrát. Zatím vedou oni. A náš Inferno na věži, tak to má, to je naše. Poslal jsem do vašeho komentáře. Jo, hned tam. Že? Čum, ten Inferno. Jsem si vylepšil ty elity. Cože? Tak ty jo. Ty šípy? Poslal jsem ti žádost do vašeho klanu.
Čus, pojďte do klanu. Kámo, někdy stroka, díky. Hej, to poslouchej. Jak ti dám moderátora, budeš blokovat, jo? No, hej, čum, balon, yes. Ještě jednu ránu, je to naše. Jo, má tam ránu, yes. Pojď, ale já teď nejsem u kompu. Nějakou dobrou česku. Já jdu dneska Giant na level 9 a mám King's Tower level 3. Počkej, já jenom přijmu ty žádosti dvě. Už jich tu je 10, kámo. Ne, to jsou taky z YouTube. Hej, už tu je 10 lidí. Ještě 40 a bude to plný. No mě se to... Prostě se mi to vyplo, tato kleško. Ne vyplo, takový to, jak to máš restartovat. Jo. Koukej, jak to posekám, takhle. Lagy. Ahoj, připojte se, please, do klanu otrosy. Kolik lidí na stream? Koukni se, já nevím, kolik je lidí tady lidí? Jo, zdravím. Poslouchej. Počkej, teda. Jestli jsi to nový jojo, Nightbot, tak mi rozhodně like brdík. To jsme prohráli. Proč nehraješ? Kolik? Pět. To je dobrý. Fervice zeska mi to dovolí. Helku, jestli bude spawnovat tady komu, tak vás. Hype, 700 subscribe. Kámo, hraj taky ne. Vady CZ, čau. Jsi to nový, dej rozhodně like odber, m, desink, dej mi rozhodně like odber, jsi to nový. Se vám darí, dobrý, docela, jak to je, a co kdy, co jste zkusit. Děkuji. Ale musíme makat na tý. Musíme makat na tý, na... Na čem? Na končestě. Není... Klan čest? A dám ti sub, ok. Hej, blokně toho někdo. Kamo, já ti dám to, budeš dělat tak moderátora. Počkej, já jdu k počítači. My nepotřebuji náhodou lepší grafiku. Já budu mít lepší grafiku za chvíli. Hej, já můžu vlastně točit i na to. Já mám ještě iPhone 5S. To bude lepší grafika, ale tam nemám kleško. Tak, kamo. Seš tam? Jo, Marek Kutí, čau, Andy, co za Clash Royale, 5 sekund, ahaha. Dej mi odběr a like, jestli to nová, díky. 8 lidí. 10 lajků. Like 10 lajků, 9 lidí. No, protože jsi ho dal ty, já to vidím. Really, já jsem myslela... Co? Dole. Kytář. Proč? A prvý... Dal jsem ti odběr.
kámo, já si budu taky dělat nový kanál. Ne, nebo si jenom změním jméno, protože nový kanál je... To si není, chápeš, že toč na ten svůj starý, protože na ten nový nikdy nedáš toto. Na ten nový nikdy nedáš tolik lajků, co si, teda odběru, co jsi měl. Protože tam jsou, na tom tvém starém můžou ti dávat odběr i ty starý, který už nikdy nenajdeš třeba. Yes, Inferno, na Taverce. Co tam děláš? Kámo, neděláš tu reklamu. Czoman 8765 tisíc čtyři nové dyřezní Likerbera. Já si nevádělám reklamy. Ne, jako sub za sub, když jsem odkazal, nejdeš sub za sub. Spíš oni, ať nedávají sub za sub, to by jsem to dovolil jim. Yes. Inferno tam. Dejte mi plísu. Ježiši, to kolik je tu lidí? Tři. Kámo, já teď hraju Clash Royale s jedním týpkem, kámo, úplně drtíme. Globox 07, co se nechcete jít, please, do našeho klanu. Globox 07, myslím, že tady nevejdej do změny. Pěr. Co? Foxos.sk, jestli ještě ten vejde rozdíl, jak kdyby to znamená. Ahoj, já nevím, kdo, to je jedno. Jo, tak to blokuje. Za chvíli, ale trvá to dlouho. Minecraft Dragon Studio se štěrným vejdej rozdělal server. Proč jste mě předtím zabanovali? On ti omylem za blok. Že? Simigaming TV. Čus, teda jsem přišel. Jestli ještě nové jde, to zkrátí. Tak to řekni ne. A hoď si tam odkaz klidně. Hej, a ten tvůj starý kanál, kolik tam máš odběrů? Dost. Reďák, jestli ještě nevědí rozdíl, jak odběr. Hej, to... Kolik? Nerv v akomsi klaně, v našem klaně. Mu to napiš do toho, napiš to do chatu. Nebo já jim to řeknu. Ti ukážu ten klan, jo? Hej, do čeho? Kdo
Nerf klan, přesně. Tady ten klan, tady to máš Nerf klan. A taková profilovka prince. Tak počkej, otevřím Crown Chestu, pojď hype legenda. Kámo, teď by to byla. Nic, škoda. Ahoj Adam Neumann. Všichni dostali nový Dietro z Nageder. Ještě mám... Já mám 3800. Kdo má 3800? Ale co zablokoval? Čau všou a jdeme. Čau Zeky Fox. Hej kámo, ty lidi se tady megózně hromadějí. Už jich má tady 8 zase. Cut girl, 1, 2, 3, jsi tu nová, tak dej odběr nebo odběr a lajík. Že? Kolik ti je farby? Říkej, kolik ti je farby? Ne, kolik je, já se tě ptám. Deset. A víš, kolik je mě? Jo, 12. Ne, 13. A tobě 10. Jo, klidně se připojí. Čau, řekl 7 games. Jestliš to nevědej, že jsem kouzor. Cože? Nemůžeš psát? Počkej. A kdo, dobře, ty. Počkej, kde seš? Tady, fervy. Smaza, obrazy. Počkej. Tady měl být... A já tě přidám jako moderátor a hned jsi odblokovaný, tady ho máš. Už můžeš psát. Ne, jsme, můžem sub za sub, nemůžeš přeští si to popisek, který máš napsáno, zákaz sub za sub, prostě nadávky jinak ban na 300 sekund. Což je 5 minut. Dejte odbrzy. Dejte odbrzy. Zase se vyplo trůd. Dejte like. Nepište nikdo teď. Čtyři lidi. Je. Čtyři lidi. Je. Jo. A já chtěl pís. Jo a nerf dík, že jsi mě včera naučil na kompu dělat, jak dělat. Takže jo, v pohodě. A kolik tam máš na tom kanále mrňavým? Počkej se, cože? Včera jsi měla ještě 6. Kámo, já u tebe nemám sub tady na tom kanále. Ti ho dám. Máš ho tam. 12.
Minecraft, co se zdravím tě na snučku. Jsi mega mestivý, čau. Tebe už jsem ale zdravil, tak proč to píšeš? Kiko Gomez, pojď na můj, pojď na můj stream. Žádný nemáš. Počkejte chvíli. Kolik si myslíš, že tam budeš mít odběratelů na tom kanále? Kámo, blokni toho Kiko Gomez Balaz. Máme jo. Blokni ho. Počkej. Ho zablokuj. A za chvilku? No teď. A jdem na má. Na má. Dobrý. Neukončíme ten stream už. Jo. Tak jo. Tak tohle bylo pro tohleto video všechno. A další stream bychom udělali v kolik? V 6? 5? Tak v 5. Jo? 6. Tak 6. Takže čus. Pozdrav, Fervy. Pozdrav. Čau. Čau. No, už